Tak holky, potom na rovném výletu, měli bychom jít spát. OK. Jsem vedla tebe. Počkejte, já jsem vedla tebe. A já jsem vedla tebe. Já jsem vedla tebe. Ráno. Co bylo? Beltín? Beltín? Co to bylo? Beltín? Beltín? Pomoc! Pomoc tady dole! Pomoc mi! Beltín, ozvi se znova! Tady dole, pomoc mi! Vidíš mě? Jo, hned tam budu. Adel, Áďo, vstávej. Co je? Musím jít pomoc Beltín. Ok, tak já zbudím. Vstávejte, holky. Co je? Musím jít pomoc Beltín. A už ji vidím. O, a jo. Tak musím jít nějak pomoct a dostat se dolů. Tak jdeme dolů. Tak jsme dole. Jsi v pohodě, Beltín? Jo, jo, jsem. Díky za záchranu. Jo, není zač. V pohodě to nic nebylo. Já vím. A teď můžeme jít nikam. Jo, jo, tak tohle byl dřív náš kemp, pamatujete? Jak jsme se tady hrávali jako děti? Jo, pamatuju. Zdaleka, když jsem ještě nemusela do nemocnice. Jo, jo, chápu. Chápu, chápu. Hele, tygre. Na Beltín. Tady vlastně takhle děláme. Jdeme si hrát? Nemyslíte si, že je tohle to jenom sen? Myslíte si, že je to pravda? No jasně, že je tohle pravý. Protože když si myslíš, že spíš, tak jsi vlastně mrtvá. Ale já spím. Říkej to. A to spíme všichni, protože jestli spí Áďa a je u nás. Ale tohle to nezmiňujte. Tak jdeme na to. Takže, počkej, holky, ještě někdo chybí, jasně, za chvilku má přijít naše kámoška. Za chviličku měla přijít kolem asi 10 sekund. Jedna, dvě, tři, jsem tady. Ahoj, čau, jsi v pohodě? Jo, jo, jsem v pohodě. Holky, no, pojďte se podívat dolů. Ona má krční. Tohle není dobrý. Tohle to není dvakrát v pořádku. Áďo! Dělám si srandu, já neuteču, ale nevím, jaká bude reakce ostatních. Beltín! Beltín? Tak jsme přišli o nejlepší kámošku.
tak jdeme najít. Ta-na-na-na-na. Přestaň, jdeme najít kámošku. Jojo. Ale já tady počkám. Ok, dohlíží, aby se tě nic nestalo. Jojo, nebojte holky, mně se nic nestane. Peltín. Pojďte ji teda najít, bože. Díkala tímhle směrem, tak by mohla být někde tady. Tak se pojďme podívat. Jsem tady. Beltín. Já to ten stres nezvládnu. To už je na mě trošku moc. Jo, na mě taky, ale byla to kámoška. Jo, byla to kámoška. My všichni víme, že to byla kámoška, ale nevíme to, jestli to vůbec přežije, nebo ne. Co když to nepřežije? Co když jo? Ty myslíš v iluze? Ne, nepřežije to. Já vám. Musíš tak říct dobře, aby to dobře dopadlo. Holky? No? Utečte od Ádě. Utečte ode mě. Já neuteču. Já neuteču, já tady s ním zůstanu. Tak si zůstaň. Radši utečem. Tak pojď. Já ti raděva uteč. Doufáš, že tohle to byl jenom sen, tak doufáš marně. Co jsem to provedla? Proč jsem takový monstrum? Proč? Proč jen jsem tohle? Beltín, čekaj. Jsi v pohodě? Tak bychom měli jít domů, zpátky si hrát a užívat. Tak jdeme. Holky, viděli jste to? Ona se mi vznesla přímo před očima. A kde je moje ségra? Umřela. Cože? Nebudu za ani pát, proč. A radši půjdeme domů. Tak dám. Tak, půjdeme radši se spát, protože jsme ten hrozný dešek zapomněli. Ok, tak dám.